Kapitola 16. Pan Skrbling zasahuje. Sotva siváček zmizel za dveřmi, pleskl se Jux do čela. Vidíte to, jak tady vyhazujem peníze oknem? Dáváme inzeráty do novin a vesničani, jak se ukazuje, noviny skoro nečtou. Nejlepší by bylo postavit pár reklamních cedulí někde na silnicích za městem, aby je měli na očích človíčkové zvenkova, navrhl Lumpíno. Sedli do auta a uháněli do reklamního podniku. Vysvětlili výtvarníkům, kde a jaké cedule postavit a když se vrátili do kanceláře, zastihli tam další tři zákazníky. Podle ošlehaných snědých tváří bylo lehko uhodnout, že to jsou také chudasové z vesnice. Oblečení měli staré, záplatované, obuv obnošenou. Jeden neměl skoro vůbec žádnou, jen rozervané svršky bez podrážek. Neználek a Kozlík se skláněli nad stolem plným měďáků a pečlivě je počítali. Když byli hotovi, neználek podal človíčkům jejich akcie. Vesničanům se třásly ruce vzrušením a ten bez podešví se až rozplakal. Jestli pak víš, kamaráde, řekl Kozlíkovi, že jsem si jel do města koupit boty, čestné slovo boty, ale dověděl jsem se tuhle o těch obřích fyzulích a okurkách a zelí, a hned si povídám, Jářku, koupíš si místo bod tu obří akci. A správně jste udělal, schválil mu to Kozlík. Střevice si může koupit každý osel, ale který pak osel si koupí akci. Pravda, pravdoucí, pokýval hlavou človíček. A mohl bych vědět, dostanem ta semena už brzo? No samou sebou, vmísil se do hovoru Jux. Jen co budeme mít potřebnou sumu peněz, hned na ženem do práce všelijaké ty odborníky a konstruktéry, na to tata udělají plány létacího stroje a fr pro semena. Když jsou peníze, však to znáte, jde všecko jak namidlené. Človíčkové se chtěli na leda co zeptat, ale Jux řekl. Blahopřeji vám, drazí přátelé, u příležitosti vstupu do společnosti obřích rostlin, teď bude již záhy konec vaší bídě a budete si žít jako v ráji. Lepší využití pro svůj kapitál jste sotva mohli zvolit. Podal každému z nich ruku, všechny je vyprovodil z kanceláře a vrhl se neználkovi kolem krku. Sláva, kamarádi, křičel na celé kolo, konečně se to hnulo. A hnulo se to doopravdy. Pravda, toho dne nepřišel už nikdo, za to na zítří to začalo od samého rána. Před neználka sázeli co chvíli zákazníci na stůl svoje penízky. Nebyly to už jen vesničané, ale i človíčkové z města. Jeden z obyvatel Hrabilonu se našim přátelům svěřil, že kdysi dávno odešel z vesnice, kde mu zůstal maličkatý kousek půdy. Chtěl si tehdy najít místo někde v továrně nebo v dílně a vydělat si ještě na kus pole, protože ten jeho ždibec dával pranepatrnou úrodu. Nakonec se mu poštěstilo dostat práci, ale ani za dlouhé roky dřiny nedokázal ušetřit třeba jen na záhonek. Teď mám jedinou touhu, přiznal se, za úspory si koupím vaše akcie a až dostanu semena, vrátím se zpátky do vesnice a budu hospodařit. Rozhodl jste se pro správnou věc, nadšeně zvolal Jux. Hospodařit na vlastním kusu půdy, to musí být radost, řeknu vám. A kolik pak jste si, dovolte mi otázku, stačil našetřit? A nestojí to ani za řeč, patnáct švindlingů. No což, jsem s nimi a my vám dáme patnáct akcí. To bude skvělé, věřte mi, kdybyste celý rok přemýšlel lepší využití pro svůj kapitál, byste sotva mohl zvolit. Malíček vytáhl z kapsi peníze, dostal akcie a odešel. No, vidíte, řekl Juk, a celý se rozplýval. Zákazník určitě sáhne do měšce, jen s ním od srdce pohovořit. Není na tu přímnost. Zájemců denně přibývalo, neználik s kozlíkem od rána do večera prodávali a Jux nedělal nic jiného, než jezdil do banky, měnil drobné zabankovky a ukládal je do pokladny. Lec, kteří zákazníci přicházeli už tu začasně a stáli na ulici a čekali, až kancelář otevře. To pochopitelně přilákalo pozornost kolem jdoucích. Zanedlou se rozneslo, jaká je po akcích společnosti obřích rostlin poptávka a všichni vzpomínali na případ, kdy akcie jedné naftové společnosti koupené po Švindlingu stoupaly v kurzu a prodávaly se nejdřív za dva, potom za tři, pak za pět Švindlingů a v den, kdy bylo oznámeno, že na pozemku společnosti vytryskl konečně gejzír nafty, vyskočil kurz jedné akcie na deset Švindlingů. Kdo toho dne prodal své akcie dostal desetkrát víc než za ně při nákupu zaplatil. Jaký pak div, že každý, kdo si ušetřil na zlé časy nějakou tu stovku, pospíchal pro obří akcie, aby je mohl prodat jen co stoupnou v ceně. A tak byly akcie ze dvou ohni vzdorných skříní na to tata pryč. Když Juk Salumpíno viděli, že obchod tak úspěšně pokračuje, rozhodli se pustit do prodeje i akcie z ostatních skříní. Kdo ví, jestli by se nám pak podařilo vyrazit nějaké prachy za semena, říkal Lumpino, lepší prodat akcie, dokud je o ně zájem. A zájem o akcie byl. Kupovali je už nejen obyvatelé z Harabilonu, ale i z jiných měst. Jedině velcí boháči se o ně zatím nestarali. Byli přesvědčeni, že společnost obřích rostlin je docela tuctová akciová společnost, která stejně zanedlouho skoří. Dobře věděli, že všechny takovéhle akciové společnosti se zakládají výhradně k tomu, aby vymámili cizí peníze, zkrátka na obalamucení důvěřivých chudáků. Brzy se však přece jenom objevil boháč, který se začal zajímat o obří akcie. Byl to pan Skrbling, jeden z nejbohatších obyvatel města Krádelbergu. Poznámka, Pochopitelně, že výslovnost Krádelberg je čistě náhodná. Zevnějškem se v ničem nelišil od ostatních krádlberských boháčů. Měl širokánský, trochu rozpláclý obličej, očka jako špendíky a neobyčejně tenký nos, zmáčknutý mezi ducaté tváře. Zdálo se, že se neustále usmívá, což mu dodávalo tuze legračního zezření. Nikoho však ani ve snu nenapadlo, aby se mu smál. Protože žádný, kdo s panem Skrblingem mluvil, neuvažoval o jeho zevnějšku, ale jen a jen o jeho bohatství. Její mění pana Skrblinga obnášelo celou miliardu, byl tedy miliardář, nebo, jak říkali kradlbérští boháči, měl cenu jedné miliardy. Boháči totiž neocenovali človíčky podle jejich vědomostí, dobroty, poctivosti a ostatních chválihodných vlastností ale pouze a jedině podle majetku. Jestli se nějakému človíčkovi podařilo nahromadit kapitál tisíc švindlingů, říkali, že má cenu tisícovky. Jestli měl někdo všeho všudy sto švindlingů, říkali, že stojí za stovku. A když nikdo neměl ani windru, říkalo se o něm, že stojí leda za zlámanou grešli. Panu Skrblingovi patřila obrovská továrna vyrábějící nejrůznější tkaniny a známá pod názvem Skrblingovit kalcovny asi 30 cukrovarů a několik velkostatků. Na všech jeho pozemcích pracovalo tisíce človíčků. pěstovali bavlnu pro skrblingovit kalcovny, cukrovou řepu pro jeho cukrovary a obrovské množství žitá pšenice, protože pan skrbling obchodoval také s obilím. Sotva se doslechl o úspěchu nové akciové společnosti, pozval si svého hlavního ředitele jménem Veš a pravil. Poznámka píše se dvojité V Toto jméno, aby mělo ten pravý zvuk, je třeba vyslovovat Veš. Poslyšte Veši, co pak to zas je za novou společnost? Jaké obří rostliny? Neslyšel jste o tom nic? Ale ovšem slyšel, odpověděl Veš, už dávno to vedu v patrnosti. V čele té společnosti stojí dva nadmíru mazaní darebáci s pořádným majetečkem, nějaký Jux a Lumpino. Jeden z nich, jmenovitě ten Jux, už nejednou seděl za podvody, jsem toho názoru, že je to všecko jen žvást, protože, jak se na to dívám, žádná kosmická loď neexistuje a tudíž ani žádná obří semena. Naše štěstí, jestli ne, ale co když ano. No, pak si ti dva darebáci náramně pomohou a namastí si kapsy. Pan Skrbling netrpělivě mável rukou. O tom nemluvím, žádné neštěstí, jestli nějací dva další darebáci zbohatnou. U nás přece není zakázáno obohatit se na cizí účet. Ale což jestli se tady doopravdy objeví ty obří rostliny? Hm, zamumlal pan Veš. Přiznám se, o tom jsem neuvažoval. Tak tedy uvažujte, jestli si začne kde jaký neotesaný žebrák sázet na svém mizerném políčku obří rostliny. Uživí se, i když pro nás nebude pěstovat bavlnu, pšenici nebo cukrovku. Je to tak? Bohužel ano, souhlasil pan Veš. A komu se pak bude chtít pracovat v našich továrnách, hm? pokračoval pan Skrbling. Kde kdo pojede na venkov a bude si tam pěstovat obří rostliny sám pro sebe a naše příjmy? Z koho budeme ždímat švindlingy, když na nás nebude ochoten nikdo dřít? A ah, no to je katastrofa, vykřikl pan Veš. Snad tedy rychle skoupit všechny ty zatracené akcie a zdržet tak stavbu létacího stroje. To není řešení, odpověděl pan Skrblink. Jakmile je začneme skupovat, okamžitě stoupnou v ceně a těžko potom seženeme tolik peněz. A pak, jestli jenom pozdržíme stavbu toho stroje, nakonec ho stejně někdo postaví a vypraví se pro semena sám. Podle mého názoru je nutné přemluvit ty dva lotry, aby koukali zmizet z penězi. Pak teprve všichni poznají, že to byl jen docela obyčejný podvod a přestanou mít zálusk na ta zatracená semena. Geniální nápad, zvolal pan Veš, s vaším dovolením okamžitě sednu do auta a pojedu si do Hrabilonu pohovořit s těmi dvěma ptáčky. Jeďte, Veši, spolehám se na vás. A tak se druhého dne ráno objevil pan Veš v kanceláři společnosti Obřích Rostlin. Aby nebyl nápadný, koupil několik akcí, pak pozval Juxe a Lumpína stranou a řekl jim: Přijel jsem z Krádelbergu, z příkazu známého podnikatele pana Skrblinga. Mé jméno je Veš. Chci si s vámi pohovořit. Nemohli bychom se večer někde sejít? Juxe i Lumpína tuze zajímalo, co od nich proslulý továrník může chtít, a tak okamžitě souhlasili. Hned po úředních hodinách spěchali do hotelu kde si domluvili schůzku. Pan Veš je pozval na večeři a za chvilku už seděli v restauraci za prostřeným stolem. Podle svého zvyku začal pan Veš hezky ze široka. Nejdřív se jich zeptal, jestli už měli někdy příležitost navštívit Krádlberg a když zjistil, že ano, začal všemožně vychvalovat město a prohlašoval jeho obyvatele za ty nejchytřejší a nejlepší a nejčestnější človíčky, a že prý pan Skrblink, krádlberský rodák, je právě tak moudrý a důstojný a čestný, navíc, že vládne tak kolosálním jméním, o jakém se nikomu ani nesnilo. Jistě jste už vytošili, o čem se mám s pověření pana Skrblinka s vámi dohovořit, řekl nakonec. Nejspíš o nákupu velké partie obřích akcí, hádal Jux, ale když z výrazu pana Sveše poznal, že šlápl vedle, rychle dodal. S politováním však musím konstatovat, že takřka všechny akcie jsou již rozprodány. Neli dnes, pak určitě zítra zavřeme prodejní kancelář a místo ní zahájí práci projekční středisko létacího stroje. A to je právě to, o co panu Skrblingovi jde, odvětil pan Veš. Pan Skrbling je totiž toho názoru, že nemá smysl pouštět se do tak nebezpečné věci. Je to mimořádně nevýhodné, bude to znamenat obrovské výdaje. Utratíte všechny peníze, které jste s takovým úslím vydělali, a zůstanete na dně. Pan Skrblink se mílí na Jux. Výdaje nebudou tak velké, neboť zároveň s nimi se objeví i pramen nových příjmů. Stavba takového neobvyklého přístroje zbudí totiž nepochybně zájem veřejnosti. Všechny noviny budou ochotně uveřejňovat zprávy o postupu práce a o různých typech projektů. Ty nebudeme samozřejmě poskytovat zadarmo. Náš tisk je neobyčejně chtivý senzací všeho druhu a nebude litovat peněz za podobné informace. A televize a film, dovedete si představit, jak výhodnou smlouvu uzavřeme s televizním studiem za přenosy z příprav k tomuto nevýdanému letu? A co se bude dít v okamžiku startu nebo až začnou první pokusy s pěstováním obřích rostlin? Tisíce televizních diváků budou sedět u televizorů jako přikované a penízky se nám posypou jedna báseň. Nebo snad by si pan Skrbling chtěl vzít sám na starosta stavbu stroje a něco na tom vydělat? Přeptal se Lumpíno. Ach ne, ne, zvolal pan Véš, pan Skrbling to považuje za velice nevýhodný a dokonce mimořádně riskantní podnik. Víte vy vůbec, co se může stát, až se na naší planetě objeví ty obří rostliny? Přebytek potravin, všechno bude levné, zmizí bída. Kdo pak bude chtít na nás i na vás pracovat? Podívejte třeba vy, i z vás se teď stali boháči. Všichni na vás hledí se závistí. Můžete si dopřát, co vás napadne. Najmout si šoféra, aby vás vozil v autě, přijmout sluhy, aby splnili každý váš příkaz, uklízeli vám byt, Pečovali o vašeho psa, obouvali vám kamaše a kdo ví co ještě. A kdo to má všechno dělat? Samo sebou, chudáci, kteří potřebují pár mizerných centigů na živobytí. Jenže který pak chudá k vám půjde do služby, když bude mít všeho dost? Vždyť si budete muset všechno dělat sami, k čemu vám pak bude celé vaše bohatství? Chápete už, jaké nebezpečí hrozí boháčům z těch obřích rostlin? Jestli skutečně přijde doba, že se kde komu povede dobře, pak bohatým bude tuze, tuze zle, uvědomujete si to. Jux a Lumpino se zamysleli a v první chvíli nevěděli, co na to říct. Lumpino si třel čelo, jako by chtěl sebrat myšlenky, až konečně zlostně broukl. A to se teda podle vás máme vzdát tak výhodného podniku? Ale pánové, vždyť musíte sami uznat, že je to podnik krajně nevýhodný, řekl Veš. Tak co máme dělat? Není třeba dělat vůbec nic, odvětil s veselým úsměvem pan Veš. Jen jedno jediné, zmizet. Jak to zmizet? Jen tak? Pro nic za nic? Rozkřikl se Jux. Proč pak pro nic za nic? klidně odpověděl pan Veš. Vezměte si sebou těch pět milionků, které jste si vydělali. Pláchněte někam hodně daleko a pořádně si užijte. Vřelé díky, že jste nám laskavě dovolil vzít si naše vlastní peníze, zavrčel stekle Jux. jenže my jsme se rozhodli vydělat o hodně víc. Co ještě chcete vždyť je to pět milionů? Ale pro dva, ocekl Jux. No což, pro každého dva a půl to snad není málo, řekl rozvážně pan Veš. To je pravda, málo to není, ale když my bychom chtěli každý tři, odpověděl Jux. A pak, je tady ještě a kozlík, nemůžeme nechat jen tak na holičkách staré přátele. Každému musíme dát aspoň milion, ačkoliv kozlíkovi by možná stačilo půl. Vyloučeno, vmísil se Lumpíno, kozlíkovi patří také celý, ještě by se mohli urazit. Velmi chválihodné, že se staráte i o své přátele, zvolal pan Veš. Je vidět, že máte dobré srdce. Prosím o něco bych se pokusil, vyžádám pro vás u pana Skrblinga dva miliony švindlingů. Musím ovšem předen upozornit, že to nebude nikterá lehké. Pan Skrbling je hrozný skrblík a nepustí peníze jen tak z ruky. Budu se muset, jak se patří, snažit, než se mi ho podaří přemluvit, ale kdybyste mi z těch dvou milionů dali takových, mm, řekněme, sto tisíc, rád se pokusím. Proč ne, řekl Jux, každá práce má být řádně zaplacena, nikdo se na nikoho nemá dřít zadarmo. Vy nám opatříte 2 miliony a my vám zaplatíme sto tisíc. Inu, pak je vše v pořádku, zaradoval se pan Veš, I jsme domluveni, dávám se do práce.